Našel jsem 4, jo? Tady je zatím klid. Jdu dovnitř do valu, jo? Klid je mi perimetr. Mora předává. Popni. Jdeme! Mám! S tím blbě plazí. Jde jim podpora teďkom! Pohlídejte mi ho, já tam půl. Já jdu na tu stranu, na tu čelní. Můžu? Kurva, au. Měl jsi přizat tu první. Však jsem tě trefil do zadku, nic se neozvalo. Jsem tě trefil jednou, nic se neozvalo. Tak jsem posil dávku, ale sorry. Někdy tak bývá, a mám kulomet, sorry. Kde přesně tam je schovaný? Víš, které okno?
Jo, to jak se tam něco leskne, jo, vidím. Já jsem asi dostal. Jak já jsem na něho viděl lépe odsud. Pozor, červení se stahujou, velké množství. Sorry. Dobré? Dobré? Sorry. Jsem upřímce zkusené zprava zautočit, opak zprava zkusené zautočit. Выше нас горы, круче нас звезды. Ну давай, пошли. Mám! Ha!
Jak vám to nejde, hoši? Dobře, za chvíli. Když jsi vyndal, tak 5 lidí, ne? No, minimálně. Třeba si zvolit správný maskáč.